Pro Slováky naprosto jasně ve vlastním oznámení Ladislav Nať v 16. minutě zápasu otevřel skóre. Slováci vedli 1-0, pak po chybě francouzského obránce Šata našel Nadě ve 24. minutě a Slovensko vedlo 2-0. Francouze trošku vrátil do zápasu obránce Baptiste Amar, který proměnil první přesilovku Francouzů, kdy tedy snížili na 1-2, jenže potom Miroslav Šatan také v přesilové hře zvýšil na 3-1 a v 37. minutě vypadalo všechno velmi nadějně pro Slováky. Jenže pak přišla třetí třetina a to byla noční můra hráčů v modrém. Takhle Amar hned v úvodu třetí třetiny snížil na 2-3, to byla přesilovka 5-3. Zápětí Antoine Roussel, ještě pokračující přesilovce 5-4, vyrovnal na 3-3. No a pak už Slováci nevěděli, kam dřív skočit a přišla tahle branka Damiena Fleuryho v čase 56-19. Francouzi se ujali vedení 4-3 a pak už Antoine Roussel v poslední minutě do prázdné branky dokonal slovenský zmar v poslední třetině a Francouzi vyhrávají 5-3.